Příjemný den, vážení přátelé, jsou tady další Retro News, já jsem retrohráč.cz Míra Pakr a v dalším díle se tentokrát podíváme za jedním borcem, který se jmenuje Asmongold, je to streamer, youtuber a podtitul tady tohoto textu, nebo spíše vůbec tady tohoto videa je, jak moc špinavé je Asmongold. To jste prostě ještě nevěděli. Já jsem na to narazil tady u Dvorsona, protože Asmongolda jsem teda trošku ještě nevychytal, nevšiml jsem si ho a tak s dovolením se podíváme tady na video tady tohoto borce, který Asmongolda zná velice dobře. Nedávno jsem viděl jednoho českého youtubera, jak reaguje na Emiru, která přišla Asmongoldovi do baráku a jak se všichni v komentářích, včetně toho youtubera, pohoršou nad tím, jak to tam vypadá. Tak to jsem zvědavý. Zatím dobrý. Jo, tam je Asmongold vzadu. Ano, to pít nechceš, víte, že to plesnívý. Vy nemáte tušení. Já jsem Asmongoldův divák, častý divák, a to už nějaké roky, takže já jsem slyšel všecko, máme tady odborníka, co se tam děje. Víte, ve světě dnešních influencerů, kde znáte třeba Johna Mariánka, si říkáte, že ti nejbohatší američtí influenceři mají potřebu se předhánět s tím, kdo má rychlejší auto nebo větší vilu. Tady prostě vidíte youtubery, streamery, který fakt mají hromadu peněz a honosí se tím, co mají před barákem, co mají v baráku a jaký vůbec mají barák, jo? A potom je tady Asmongold. No a pak je tady Asmongold. Pokud nevíte, kdo je to Asmongold, tak je to 5. největší streamer na Twitchi, alespoň u anglického publika. 2 miliony followers. A je to člověk, který vydělává miliony a troufnu si říct dolarů za měsíc. Asmongold utrácí zhruba 1% toho, co vydělá, aby se nějak uživil a zbytek dává do dalších podnikání. Ten člověk není jenom streamer, on má legitimní podniky například na stavbu počítačů. Tím pádem vydělává opravdu výpálky peněz. Kdybyste ho pak ale potkali na ulici, tak po něm pravděpodobně hodíte 50 korun, protože vypadá jak bezďák. A proto o něm dneska chci mluvit. Bez jakýkoliv nadsázky. Asmongold žije jako zvíře. A jeho oblíbený pořekadlo není, že byste se měli ke svému tělu chovat, jako by to byl váš chrám. On se ke svému tělu chová jako k zoo. Some people treat their body like a... Jako tady vypadá zatím ještě úplně v pohodě. Like a, what is it called? A temple. I treat mine like a zoo. Než se koukneme na samotné sídlo Asmongolda, ty krávo, podívejte se na to, já to možná trošku nějak zvětším potom v postprodukci. Co to je za pokoj? Jeho doupě, kde on žije, je potřeba si říct aj nějaké věci k jeho tělu, k jeho zdravotnímu stavu. Asmongold vypadá tak, jak vypadá, takovej podlouhlej v obličej, nevýrazná brada. Víte? Asmongold takhle vždycky nevypadal. Takhle tak vypadá v důsledku ztracení svalů v obličeji. A ty svaly v obličeji ztratil, jelikož ztratil většinu svých zubů. Asmongold má svoje pouze 4 zuby, jelikož si zuby do svých 20 let vůbec nečistil. Jak nečistil? A od svých 20 až do 28 let ztratil většinu svých zubů a zbyly mu pouze 4. I actually think that my face got a lot thinner whenever I was like I'd say like 21 to like 28 or so. Jako tady vypadá v pohodě, ale je fakt, že tu tvář má takovou podlouhlejší. Já si vzpomínám, jako nikdo nerad chodí k zubařovi, k zubařce, že jo, ale byly doby, kdy se základní školou se chodívalo povinně k zubařce a že jsem měl, tuším, že na prvním stupni základní školy spolužačku, už nevím, jak se jmenuje, jestli to byla Iveta nebo takhle, to je úplně jedno, ale ta normálně měla úplně černý zuby. A když jsme přišli k zubařce, nekecám, tak tu museli držet 4 zdravotní sestřičky, 1 zubařka a absolutně s ní prostě nehli. Do té ordinace ji táhli s dřevem a nakonec to museli vyřešit tím způsobem, že ji vytrhali celou hubu. A to prosím vás při celkové anestezii v nemocnici. Oni prostě ten zubařský zákrok museli provést v nemocnici, protože ve standardní ordinaci ta holka nebyla schopna fungovat. Ta byla úplně v prdeli. Because I lost all my teeth. How many teeth did you lose?
I have a single digit number of actual real teeth left. Tohle pak hrdě nazývá jako důvod, proč vůbec začal streamovat, aby si mohl dovolit lepší zubní zdravotní péči, a tak teďka potom, co už si opravil celý chrup, kde většina zubů nejsou jeho, tak se dostal k tomu, že si zuby čistí alespoň jednou denně. A Jako zuby si přece pravidelně čistíme minimálně 2krát denně, tedy ráno po spaní a večer před spaním, nejlépe třeba ještě kolem poledne, třeba po obědě. A myslím si, že ten, kdo to nedělá, tak ten je prostě prase. Nemůžu si pomoct. a nutí aj svoje diváky tak činit. Víte, člověk tak trochu... Tak je tady trošičku posun zase na druhou stranu. Po té, co ztratil všech, kolik máme, 32 zubů, jo, tam mu zbyly potom 4, teď si to musel celý znovu dělat tu držku znovu, což znamená, to máte nějakých 100-150 tisíc korun za všechny ty zuby, no tak to se trošku prodrželo, ale už konečně dělá tu osvětu. Změní perspektivu po tom, co zažije bolest jako Asmongold, který popisuje, že několikrát odpadl bolestí z toho, že mu většina těch zubů vyloženě vyhnila. V souvislosti s tímhle je pak paráda se koukat i na některé fotografie a videa, kde lidi řešili, Počkej, co moment. jsou Asmongoldovi krvavé fleky na stěně nad postelí. Asmongold, když mu vypadávaly a vyhnívaly zuby, tak jelikož se mu nechtěl zvedat z postele, tak krev utíral do stěny, aby mohl pokračovat v blaženém spánku. Taky. Cože? No, vy to tam teď, počkejte, vy to tam nemáte. Já posunu celý tady ten, abyste to viděli, tady ty fleky, to je jako really, to je jako opravdu, moment, to skočilo někam, to jako opravdu, tady ty fleky černý, to on si tam prostě utře prsty od krve, protože mu teče z huby ze zhnilých zubů krev. Na stěně nad postelí. Asmongold, když mu vypadávaly a vyhnívaly zuby, tak jelikož se mu nechtěl zvedat z postele, tak krev utíral do stěny, aby mohl pokračovat v blaženém spánku. Ta nejhorší bolest, kterou máte po kopnutí do koulí od třeba nějaké holky, jsou nemocný zuby. Je paradentóza, zhnilý zuby, zánět v dásni a podobně. To prostě nechceš. To tě bolí celá hlava, nemyslíš na nic jiného. A ten člověk fakt jako mu z těch 32, kolik máme zubů, prostě zbyly 4, tak on prostě prožíval tyto bolesti víceméně s každým zubem a dokonce, ježišmarja, já ani o tom nechci přemýšlet, to prostě s těma všema prachama jako nemohl jít a třeba neudělat jeden stream nebo něco a jít prostě k té zubařce na zlatým křesle za ty prachy, sakra. To se nedá, vole. Když pak pomineme jeho skvělej, dneska už skvělej chrup, dostáváme se k otázce, která nás trápí u každého hráče Vovka, a to, jak často se sprchuje. Víte, před 3 lety nahrál Asmongold video o tom, že má 1,5 měsíce sérii bez toho, aniž by se sprchoval. Cože? Jakože 1,5 měsíce se nesprchoval. Tohleto video nebyla nějaká challenge, že se nesprchoval 1,5 měsíce, aby z toho mal natočit video. Důvod, proč to natočil video, bylo, protože byl naštvaný, jelikož se sprchovat musel, protože si myslel, že jde na schůzku. Ta schůzka... On byl naštvaný, že se musel po 1,5 měsíci osprchovat, protože šel mezi lidi. Ježíši Kriste, já chodím ráno do sprchy nebo do vany a chodím večer do sprchy nebo do vany. Podle toho, jak se mi chce. Ráno to mám jako takový rituál, že si dám kávu, podívám se, co novýho, naplánuju si den tady v tabletu. Večer, já nevím, si tam pustím nějaký video, jak tomu si otevřu vínko, aby se lépe potom spalo samozřejmě, ale prostě Ježíši Kriste, tak když jdu z té postele ráno, vyčistím si zuby, celý se umyju, navoňám, že jo, antiperspirant, to je taky věc. Kruci, když už jedete tou tramvají, tou masnou tyčí, zkuste se zamyslet, že léto a je 35 stupňů, že ten antiperspirant, že není špatná věc, že je to fakt pohodka, když potom krásně voníte. No a když jdete do fitka, že jo, tak samozřejmě co? Tak prostě jdete z té činkárny, z té rambodílny a první, co uděláte, tak skočíte zase do sprchy, abyste nesmrděli potom cestou dál. A
byla odvolaná a tak Asmongold natočil video, kde si prakticky stěžuje na to, že se sprchoval pro nic za nic. Na streamu se... Jako na té fotce vypadá ještě jakž tak, sice má mastný vlasy, dobře, je dokonce oholený, pokud jsem to správně jsem si všiml, ale jako měsíc a půl? 2 dny, dejme tomu. A to je třeba věc, teď ještě možná odbočuju. Byli jsme s kamarádem na jedné přednášce, bylo to v Brně, byla to přednáška o cestování po Dálném východě, který jsem si říkal, no moc jsem si to romantizoval, tak a když jsem tam zjistil, co nám tam povídali, že prostě spíte na zemi v nezabydlených místnostech na hlíně, že nemáte k dispozici teplou vodu a víceméně nemáte k dispozici ani vůbec nějakou pitnou vodu, že to s tou hygienou není úplně ideální, že se třeba můžete sprchovat jednou za týden. Tak jak byla ta první přestávka v polovině tady té přednášky, s kámošem jsme se zbalili a okamžitě jsme odešli. Vůbec jsme to nedoposlouchali a šli jsme do nejbližšího mekáče, do toho západního stánku. Mě volá. Ano, Zdendo? Nazdar, Miro, hele, prosím tě, nejde mi to stáhnout. Jo, já ti to pošlu za chviličku znovu. Jasně, v pohodě. Jasně, měj se, čau. Tak, když byla ta poloviční přestávka tady této přednášky o Dálném východě, tak jsme se s kámošem zbalili, neřekli jsme ani ahoj, nebo možná jo, a šli jsme prostě pryč z té budovy v tom Brně a šli jsme do stánku konzumu, do stánku západního konzumu, do McDonaldu dát se nějaký ten největší hambáč, aby jsme to zajedli, tady tu informaci a určitě jsme si řekli, že tímto směrem prostě nepůjdeme a že spíš půjdeme na ten vyspělý západ, co znamená Paříž, Německo, Amerika a tak dále. Se pak chlubí, že potom, co měl další pauzu ve streamování, tak ten svůj rekord ještě překonal a nesprchoval se něco přes 3 měsíce. Teďka už ale Asmongold se sprchuje alespoň jednou týdně, a to protože aktivně streamuje a podle něj po týdnu nesprchování se vypadá plešatě. Listen, guys. No, This might be a surprise, but to není po týdnu sprchování, to je prostě o tom, že má něco s vlasama, má je mastný, špinavý a prostě visí to na něm, ty vole, jak nějaký řasy, já se nemůžu pomoct. Once a week, maybe somewhere around there. Like whenever my hair, like the main. Jako moc by mě zajímalo, jak to má třeba s oblečením, jak často se mění třeba spotky, ty vole. Whenever my hair looks bad. Jakože to je prostě, že jeden den to máš takhle, druhý den to obrátíš, třetí den to dáš na ruby a 4. den to zase obrátíš, nebo jak to on dělá? Jako převlíká se vůbec? Nebo nosí něco? Nebo sedí na té židli nahý? Teďka k tomu, jak vypadá vlastně okolí Asmongolda, jak vypadá jeho dům a jaký je to uvnitř. Víte, spousta z nás má nějaký mazličky. Já mám psa, někteří z vás mají kočku, ti odvážnější papouška. Co se týče Asmongoldových mazliček. Jo, papouška bych chtěl kakadu nebo nějakýho aru, ale víte co, je to se potřeba o to starat, ale jsou to velmi inteligentní papoušci a řekl jsem si toho kakadu bílýho. To jsou krásní papoušci a s tím bych to chtěl zkusit. Tak tam už je to bohatší, jelikož se může pyšnit miliony mravenců, stovky švábů, desítkami krys, pár mývalými rodinkami a taky skupinkou vačnatců. Vačnatci? To nevím, co to je. Taková ta bílá obří krysa. Jeho dům pak teda jde nazvat také zoo, tak jak on nazývá svoje tělo. Tenhle ten dům pak musel ale Asmongold i renovovat, jelikož všechny ty díry... Jako takhle, mravence, bydlím ve čtvrtdomku, mravence tu máme taky, ale to je standardní součást těchto bytů nebo těchto čtvrtdomků, dá se říct, a ti, co mají dřevěnou podlahu, tak tady dokonce mývají krysy. Já mám tady betonovou podlahu, takže to mám vyřešený, ale vím, že předchozí majitelka, od které jsem to koupil a vlastně po které jsem musel tu znělou podlahu nechat celou předělat a dát tady beton, tak si se stěžovala sousedka tady, že tady byly krysy. Ty už tu nejsou, takže to je vyřešený naštěstí. Po mývalech a po krysách způsobili to, že jeho dům nešel pojistit a tak musel tyhle ty díry zacelit a problémech s těmito hlodavci nějak začít řešit. Vlastně mě zajímá, jestli tam ty díry zase nejsou, protože Asmongold už je pojištěnej a ty zvířata jsou v tom jeho baráku pořád. Dokonce Tak třeba je pouští. Kolegyně má 2 kočky, jednoho kocoura a malé koťátko a do dveří jim nechali vybudovat takovej vstup kočičí, takový lítačky, jak když dá se říct, že ty kočky můžou probíhat tam a zpátky, ale je to bezpečný, tak
já nevím, možná tady pro ty vačnacce nebo pro ty mývaly, třeba jim to tam vybudoval. Prachy na to má, klidně zlatý, že jo? Gold měl ze svojí mámou takovou minihru, kdy měli mývalý magnetky za každýho mývala, který ho ulovili. Těch magnetek fakt nebylo kurva málo. Zvířat se ale moc nezbavuje, jelikož jich má v baráku už dost a z interakce s nimi má aspoň... Ježíš, vidíte ten bordel, tady ty tečky, to jsou ty krysí nebo myší hovínka, tady tohleto a tady zrovna je nějaká krysa. Nějaký content. Na streamu ukazoval například fotku mrtvého vačnace, kterýho se doufám zbavil, nebo s mámou natočili, jak už v tak špinavé kuchyni chytá krysu. Krysy, které nechytil, pak někde chcípnou, což moc neřeší, jelikož, jak říká, tenhle ten problém se vyřeší sám, a to tím, že mrtvá krysa přeci po čase vyhnije. Když mu umřela v přeplněné místnosti bordelem pak krysa, tak to vyřešil tak, že tu místnost prostě zavřel a izoloval. That entire... Ježíši Kriste, vy prostě máte barák, kde máte třeba 4-5 místností, možná i víc, já vím, v čem on bydlí, že jo. A prostě tam se vyserete doprostřed, nebo vám tam zdechne kočka, nebo něco. A vy místo, abyste to uklidili, vynesli ven, tak to prostě zavřete? room was a shithole. Okay. Ale vidíte to? Zuby má skvělý. Huge. And Ty vole, podívejte se na to. Jeden krásnej bílej zoubek vedle druhého. anyway, what happened is that a rat got in there and it died. And so I was like, man, this smells really bad. We've got to deal with this problem with the dead rat in that room. Tak to zavřem, máš pravdu. So I closed the door. Jednu z těchto mrtvých krys pak používal efektivně i jako budík, jelikož, jak sám popisuje, tak když ráno se zvedlo sluníčko, tak sluníčko začalo mrtvou krysu, která byla poblíž jeho místnosti, efektivně vařit. Ježíši Kriste. Ten smrad z vařící se krysy pak probudil Asmongolda a ten věděl, že je čas jí streamovat. To prostě víte, znáte, když jdete někde kolem nějakých bezdomovců nebo kolem nepoužívaného místa, dejme tomu, je to třeba seník, půda, kde jsou myši, kde jsou krysy, tak to poznáte nejenom podle těch takových těch chodníčků z těch hovínek, že jo, ale i podle toho zvláštního smradu, stejně jako ty vole, když jdeš třeba do pitevny, tak tam prostě cítíš ty mrtvoly, že jo, tak. Ale nechat se budit ty vole krysou a jejím smradem, protože jí opíká sluníčko. Krysu. Čas jít streamovat. The thing is, I used to use a dead rat as an alarm clock, actually, for my stream, because basically what happened was, whenever the sun would come up, it would start cooking the corpse of the rat, and then it would start smelling again, and then the smell would wake me up. Když se mu začne vařit tělo té kryse, tak je potřeba jít s stream. So I would use the rat effectively as an alarm clock, and použití myši jako efektivní vole hodiny nebo budík. As soon as it, it got hot enough, it would wake me up, and then I would know, shit, it's time to stream. It's time to stream. Nejmenších přátel je čas streamovat. Tak Asmongold rád vysává vysavačem a co se švábu a pavouku týče, tak je stříhá nůžkami. Má s nima takovou hezkou minihru, kdy pokud pavouk nebo šváb utečou jeho nůžkám, tak to bere jako přírodní selekci a tedy je nechá žít. Co je pak horší, když nějaký Vidíte, viděl jste tam tu potvoru, co běželo mu po tričku? Těch švábů dostane vyvražděnou. To je takový prase. Já jsem úplně hotovej, ten vole. Vidíte, jak to tady leze? Jako, hele, může mít klidně miliony dolarů, to je úplně jedno čeho, ale prostě to je prostě hovado podle mě, to není člověk. A vrátí se. Ty vole, toto mě přeběhnout po rameni, nebo já nevím, kdybych to tady viděl na zemi, tak normálně vystěhuju celý barák ven. Vydezinfikuju a ten nábytek spálím, protože někde to tady prostě by bylo zalezlý a už bych se tomu prostě nevracel. Pak na Asmongoldově streamu. Jak to chytl, vole? Jakože ty vole zvířátko tady své přátele a rodinu pomstít. Co se pak týče jeho nábytku. Prostě on to hodil na zem a pokračovala ve streamování dál. Tak není moc co říct, jelikož přes nános špíny a bordelu není pořádně vidět. Ty vole, jako sorry, že používám tady ty sprostý slova, ale prostě já jsem fakt úplně v šoku. Fakt úplně v šoku. Je samozřejmě několik druhů úklidů, je takový ten klasický pánský, mužský, když jste sami třeba, že jo, prostě singles a podobně,
tak ten úklid je prostě takový, jaký je. Pak je úklid ženský, kdy můžete, jako chlap, když bydlíte sami, můžete uklízet hodiny, klidně celý den, já to tak mám, ale přijde prostě první ženská a první, co najde, hned to vychytá a je vidět, že ta kvalita, ta úroveň toho úklidu není taková. Já nevím, čím to je, ale můžete se snažit celý den a ty ženský prostě pouklízí líp, mnohem líp, ale toto, prosím vás, toto není úklid, to je, já nevím, ty vole, to je tam prostě naskládaný a třeba ten dřez, vidíte ten dřez, jak vypadá, jak je zašlej, to je očividně, že tam ta voda snad pomalu netekla snad měsíce a že to tam jenom tak odložený. Co víme je to, že Asmongold spí na stejné madraci už 25 let a jeho sprcha je natolik užívaná, že když se do ní jednou vyzvracel, tak to po pár měsících uklidila až jeho máma. Ve svém jako už jenom ta otázka, proč zvracel ve sprše. Když už teda měl zvracet, co se nám... Hele, stane se to občas. Jdete pařit, nezvládnete to, jdete do indické restaurace a pokud se neposedete cestou, tak se vám může stát, že potom třeba večer nebo ještě odpoledne nebo v noci holce stane, že vám to prostě nesedne to jídlo a podobně, nebo dokonce je to fakt, je tam nějaká ta salmonella a podobně, tak sakra, jdu přece na záchod. Ale proč jdu do sprchy? Jako jak ve sprše? Co s tím potom v té sprše? A hlavně, když už potom po té noci to tam v té sprše najdu, když třeba mám nějaký zatmění, tak to sakra hned uklidím do kava, ať to ještě jde a ne, že to tam potom je zaschnutý. Ne, ty vole, a teď vidím tady tu fotku, ten člověk prostě musí mít vážný psychický problém. Tam jde o to, že tady očividně je vidět, jako i podle těch streamů, podle toho, jak ty lidi ho mají rádi, takže on nebude úplně blbej, on bude inteligentní, ale bude to nějaký autista s nějakým zvláštním omezením. Pokoj, který pak prohlašuje za nejčistší část domu, pak má nahrobit. Hej. Co to je na tom stole? To máte 1, 2, já to ani nemůžu spočítat tady z těch šejků, s tou kolou, případně, já nevím, další pití, nějaký energetiáky. V čem to sedí, jak je to úplně, to je vidět, že to je propocený komplet, co v těch taškách tady je. Ale zažil jsem, když mi bylo 18 let, tak jsem 18-20 let, dejme tomu, jsem bydlel na privátu s jedním ajťákem. Borec, docela fajn. Byl to prostě typický ajťák, což znamená hlavně komp, 2-3 displeje, hard disk plný porna a dalších kradených softwarů a podobně. Měli jsme to po síti, takže jsem byl zásobován jak Netflix, nebo jak od Netflixu. Měl jsem přístup úplně ke všemu, ale co hlavně u něho bylo zvláštní, on si prostě neuklízel. On bydlel v tom svém pokoji a nekecám. On měl od těch dveří, které vedly k té spojovací chodbě, měl 2 cestičky. Jedna cestička byla k počítači a druhá cestička byla k posteli. Tam u té postele měl místo lampičky, myslím, že to byl reklamní poutač Eurotelu, takový ty čtverce, nebo co to bylo, kvádry, co jsou přidělaný na zdi, svítí, tak on si to utrhl kdysi a používal to, myslím, že velice úspěšně jako lampičku u postele. No ale co se týká těch cestiček, tak vlastně ty cestičky lemovaly špinavý talíře, špinavý hrnky, špinavý prádlo, támhle váza s ukradnutýma anténama z aut, který třeba velmi efektivně používal jako prošťuchovadlo do záchodu, když měl prostě naložíno pořádně, dal to do toho záchodu a ucpal ho, tak pak to šel tou nejdelší antenou prošťouchnout. Hele, bylo to zajímavý soužití. Mají tu z těch starých fast foodů. Když si má Asmongold pak vybrat, který z téhleté hromady drinků je vlastně ten nejčerstvější, protože se chce napít, trvá na tom, že čerstvost fast foodových drinků pozná podle sluchu. Tohle je člověk, který vydělává víc než všichni, co se koukli na tohle video dohromady. A to je paradox toto. Proč? A teď dej odběr.
Tak toto byl Dvorson, díky za tady toto video. My se každopádně pojďme ještě věnovat jinému člověkovi, který se jmenoval Michal Kolesa. Nevím, jestli jste tento fenomén zažili na internetu, protože je to už nějaká doba. Já jsem si k tomu Michalovi Kolesovi našel informace, protože já jsem ho rád sledoval. To byl typický autista, borec, který samozřejmě neměl nikdy ženskou, zarostlej, škaredej, brýlatej. Už umřel, protože měl nějaké problémy se srdcem a po nějaké době prostě o něm nebylo vidu ani slechu a pak jsme se dozvěděli, že umřel doma sám. Tady ten borec třeba nesplachoval záchod po malé, protože stával názor, že tam stejně za chviličku třeba za 2 hodiny půjde znovu, tak proč to splachovat, že jo, když to může použít najednou a víceméně nic se neděje, jo? Takže je otázka, jak to tam u něho to. Každopádně on se vyznačoval tím, že měl velice precizní češtinu. z čárky, krása, jo, vyjadřování. Akorát se ptal na úplný hovadiny. Já jsem si tomu našel pár informací na Wikipedii a vůbec tak o něm psali. Michal Kolesa byl fenomén natolik spojený s internetovým prostředím, že jeho podstatu těžko vysvětlíte někomu, kdo internet používá čistě utilitárně pro práci, hledání informací či nakupování. Teprve ve chvíli, kdy si internet chápete nikoliv jako nástroj na zlepšení, ale zhoršení komunikace, doceníte význam Michala Kolesy, invalidního důchodce s mnoha osobnostními poruchami, který dokázal obtěžovat svými dotazy a komentáři téměř 24 hodin denně a 7 dní v týdnu na desítkách internetových stránek. A to je fakt pravda, že on se ptal na totální hovadiny a lidi ho tam trolili, co to šlo. A zároveň se nechal vytáčet a manipulovat od desítek jiných lidí, kteří si pro kontakt s ním vymysleli určitý nový jazyk. Ve stručnosti základní diagnóza. Michal Kolesa žil se svou despotickou alkoholickou matkou, s epileptickým psem Danečkem, nefritovým, šperkem v malém špinavém bytě v Rakovníku, kde nebylo zvykem se moc sprchovat ani splachovat záchod, a tady to je, a jedli se především potraviny ve slevě. Matka už potom samozřejmě také umřela, že byl potom sám. Kolesa nedokázal vycházet se živými lidmi, byl vyloženě fascinující svou nelidskostí, strojovostí a necivilizovaností, kterou zároveň kombinoval s rigidním lpěním na pravidlech, předpisech a zákonech. Plnění pravidel pak nerecipročně vyžadoval od ostatních, ačkoliv sám většinu pravidel lidského soužití nebyl schopen naplňovat. Tak u něj to mohlo vypadat jako nějak tak podobně, i když s tím rozdílem, že Kolesa by nikdy nebyl schopen takhle naživo předstoupit před lidi, být skrz stream. No, každopádně, co se týká něj, víte co, já ho zkusím najít na YouTube. Zkusíme se najít s Michalem Kolesou ještě nějaké. Michal Kolesa, ještě máme nějakou tu minutku, takže co by ne. Tady máme Michal Kolesa, dokonce má 898 subscriberů, tak to je slušný. Tak to je on. Ahoj, dobrý den. Jmenuji se Michal Kolesa a je mi 25 let. Vyučil jsem se elektrikářem silnoproud. Po absolvování tohoto učebního oboru jsem pokračoval na střední průmyslové škole obor strojírenství. Nyní jsem v invalidním důchodu. Zajímá mě elektrotechnika, elektronika, automatizace, počítače, fyzika, strojírenství a podobné technické vědy. Je potřeba ještě říct, že kromě těchto zájmů jeho největším koníčkem byly, prosím vás, plavající ženy v bazénu. Ho vzrušovala představa žen, které plavou v bazénu v těch plavkách a on je potopený pod vodou a pozoruje ty ženy. O tom psal hodně na tom internetu. Plavající ženy bylo téma jeho číslo 1. Co potřebuje konstruktér? Pojďme se podívat na Michala Kolesu, který nám prozradí, co potřebuje konstruktér. S radostí. Jo, Michal Kolesa. Co potřebuje konstruktér? I když se dneska výkresy kreslí v CAD systémech, čas od času je potřeba nakreslit výkres na papír. On ten papír prostě ukázal, abyste viděli, že když říká, že je potřeba papír, tak co to je? Aby mohl konstruktér kreslit, potřebuje to nejzákladnější, což je papír a obyčejná tužka. Tužky. Kdybyste nevěděli, jak vypadá tužka, Michal Kolesa vám ji právě ukázal. Tvrdé označené číslem 3 nebo měkčí označené číslem 2.
Pro korekci chyb potřebuje konstruktor měkkou stírací pryč neboli gumu. Pro korekci chyb potřebujete gumu. Přesně. Jo, a toto je přesně Michal, nebo byl přesně Michal Kolesa. Ještě se podíváme ještě, prostě já z těchto lidí jsem fakt byl úplně, no, co tady ještě? Hitler se dozvěděl, že Michal Kolesa neodpověděl na jeho dotaz. Tak tímto bychom to mohli asi ukončit. Já to budu číst nějak. Podle informací, které dal Michal na Facebook, víme, že byl venčí dalečka někde v těchto místech, pak se nejspíš vrátil domů. Dle všeho ho to unavilo a tak si na chvilku dáchnul a pak opět vyrazil ven. Tímto směrem se vydal na nákup pribiňáčků. Nevíme však, blablabla. V klidu. Určitě mi už odpověděl na můj dotaz na Ask FM. Podívám se a bude jasno. Můj vůdče. Michal. Michal už 2 dny na váš dotaz neodpovídá. Zdá se, že si vás odebral z přátel. Já se posedu. To nesleduje Michala Kolesu na Twitteru, Facebooku, Ask FM a lidé.cz, ať vypadne ven. Já jsem ho sledoval, abych tam zůstal. To byl Goebbels určitě tam vzadu. To si o sobě do prdele myslí? Jsem mu jeho největší fanoušek, už 3 měsíce se nemiju. Ale to jen proto, abych mu ukázal, jak ho mám rád. Dokonce jsem si kvůli němu ukoupil stativ. A začal jsem uvažovat o plnovousu. Měl jsem s Michalem obrovské plány. Slíbil mi, že pro mě zkonstruuje sprchu, ze které nebude téct voda, přitom všechno vyčistí. Bez něj jsme v prdeli. Kdyby jsme mu poslali video plavající ženy a už tady, tak si nic nestane. Už jsem to zkoušel, dokonce jsem natočil pod vodu já sám. Ale neměl jste otevřené oči a nejste žena. Ale měl jsem na sobě dvoudělné plavky a vše bylo pořízeno za použití stativu. Místo toho šel venčit Danečka. Co má do prdele vylezat z bytu? Má si na svý špinavý prdeli a odpovídat na dotazy svých fanoušků. Lidi jako on jsou spásou pro náš svět. Bez jeho rad a návodů jsme v háji. Svět potřebuje Michala Kolesu a jeho kolesální odpovědi. Jak je tedy možné, že si jen tak vyleze na ulici a jde si na nákup do Billy nebo do Teska, kdy tam nakupuje za naše prachy? Kriste. Tak to mi spravilo den tady tohleto. To je jako, to se povedlo. Pěkné, pěkné. Přátelé, takže vidíte, že to s těmi autisty není úplně jednoduché. Provětrali jsme si aspoň Golda. Trošku neplánovaně jsme si vzpomněli také na Michala Kolesu, to už je taky 10 let, možná víc, tyjo, to už je tak dlouho, ten čas tak letí na tom internetu, hrozné toto. No, díky moc za sledování, sledujte i nadále a když tak se podívejte na retrohráč.cz, případně na všechny moje profily, najdete mě na Twitteru, na Threads, najdete mě na Facebooku, všechno retrohráč.cz a samozřejmě ten audio podcast na Spotify i na Apple Music, no a YouTube kanál, klasická věc. Tak jo, mějte se fajn, díky za sledování a někdy zase na viděnou, naslyšenou. Mějte se, čau.